Co dneska vaříme? Á, kolobá! Co dneska vaříme? Dneska vaříme klasiku. Dneska vaříme klasiku. To je co? To je. Já musím donést, to je. Tu slepičí polívku nebo prostě polívku a... A... Já tam dám... Já nejde! A krutu, a zelí, a ahoj. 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 Hezky svátky, Karli. Ahoj. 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 Já si myslím, že už se uvidíme včera.